republiky české. Povídal by lidem jen věci velmi hezké, povídal by lidem jen věci hezké. Chtěl bych být premiér, jemně tát za drátky, vyprávět médiím kvalitní pohádky, vyprávět médiím kvalitní pohádky. Jo, být i takhle premiér, mohl bych vtipem sršet, nikdy bych přitom nemusel dané slovo dodržet. Jo, být i takhle premiér, mohl bych vtipem sršet, nemusí prachy kapati, klidně může i pršet. Lítal bych po světě, letat bez padákem, neměl bych potřebu soucítit s chudákem, neměl bych potřebu soucítit s chudákem. Lítal bych poctivě schválený rozpočet, uměl bych zařídit zakázek rozpočet, uměl bych zařídit zakázek rozpočet. Jenomže já premiér, nikdy bych nemohl veliký odpor pracovat, těžko už přemohu. Jenomže já premiér, nikdy by nebudu, nemohu přece riskovat veřejnou ostudu. Musel bych se dávat, v lavici pospávat, se všemi státníky ruku si podávat, se všemi státníky ruku si podávat. Musel bych na vládě o každém případě jednat i s kolegou, co sedí na hradě, odepsat milosti do bráchů od kosti a potom úžasnout nad jejich blbostí, obhájit odměny pro všechny své ženy, ať jim původně nebyly určený, pořád se usmívat, své moci užívat, nad všemi vyčnívat, kolem se nedívat. Nechci být premiér i z toho důvodu, že prostě raději mám tu svoji hospodu, že prostě raději mám tu svoji hospodu. Takže to neberu, chci žít pěkně po staru a držet se co nejdál od těch kašparů, a držet se co nejdál od těch kašparů. Na stole klíč od tvého světa, na zemi prach a botu pár. Neměl jsem tu jít, jsem do tvého věta, když nám na srdci prasknul svár. Z hrobu vylézá v hodině duchů přízrak zvaný svědomí. Tapety na stěnách jsou už na 100 kusů. Kdo z nás si uvědomí, že to nebyl Bůh, čestných podvodů, ze stanů vodu, i smrti advokát, vyvyšel líp, vyvyšel líp. Stíny popelnic, kde minulost hnije, všechny krysy dávno spí. Z lampačů zní symfonie, o tom znamení každý ví, že jsi zase zpět, novou oběť hledáš, svět ti leží u nohou. Vím, že nikomu nikdy druhou šanci nedáš, tak odnu dýku ledovou do tvých úst.
nepřátelských rejů divožen. Ten oficiální začátek bychom rádi poprosili starostu obce Kyjovice, pana inženýra Ctibora Vajdu. Pane starosto, máte slovo jako první v pořadí. Pojďte. Děkuji vám. Takže dámy a pánové, milí hosté, milé děti, vážení hasiči, setkáváme se dneska v tomto krásném parném odpolední sobotním na oslavách 125 let hasičů a samozřejmě je to spojeno s kyjovickými slavnostmi. Je to zase tady na tomto sportovním areálu. Hasiči se postarali o nádherné občerstvení, tak jak už tady pan moderátor řekl. A součástí toho je i ta hasičská technika, která je na uzavřené komunikaci směrem základní škole, takže máte možnost si prohlédnout jak historické vozidla, tak špičky hasičské záchranné techniky našeho Moravskoslezského kraje. Samozřejmě tady při těchto hasičských oslavách nemůžou chybět taky hasičské sbory, které tady všechny srdečně vítám, a posádky, kteří nám tady přivezli techniku, na kterou se můžete podívat a prohlédnout. Je to technika sboru dobrovolných hasičů z našeho okrsku, okolních obcí, je tady technika hasičského záchranného sboru Moravskoslezského kraje a je tady technika záchranného útvaru Hlučín. Já bych tady na této slavnosti taky přivítal rád naše milé hosty, a to je hejtman Moravskoslezského kraje Miroslav Novák. Popřejeme mu, zatleskáme mu. Pak tady je ředitel územního odboru hasičského záchranného sboru Opava, plukovník inženýr Kamil Pastušek. Takže vítáme, Kamile. A vítáme tady plukovníka inženýra Davida Kareše ze záchranného hasičského útvaru Hlučín. Zdravíme, Davide. Takže já děkuju, že tyto špičky hasičské techniky našeho kraje nás poctili svou vzácnou návštěvou. No a já už vám jenom popřeju krásné sobotní odpoledne, ať nám to vydrží, a hezkou zábavu. Předám slovo nyní starostovi hasičů. Děkujeme panu starostovi obce Kyjovice, inženýru Ctiboru Vajdovi. No a tu sladkou tečku v tom úvodu udělá starosta sboru dobrovolných hasičů, pan Miroslav Krčmář. Představte si, 30 let je velitelem a 52 let je u hasičů, tak to stojí za potlesk. A on nám k tomu ještě něco hezkého řekne, úvodem. Tak já si myslím, že starosta obce to už seznámil vás se vším dobře, tak já vít sestry a bratři hasiči, milí spoluobčané, vážení hosté, milé děti, dovolte mi, aby jménem sboru dobrovolných hasičů vás co nejsrdečněji přivítal na té naší slavnosti a popřál vám veselou zábavu, abyste ráno odcházeli spokojení. Děkuji. Písek se jmenuje Zdař Bůh. A je to takový příběh jednoho horníka, o kterého byl zájem v Uvolněte se. Zdař Bůh, zdař Bůh. Včera volali mi z televize Prima, jestli nepřijel bych ve čtvrtek za nima, ať na šachtě si vezmu dovolenou, kterou zákonem mám přece povolenou. Prý je u mě velký zájem v Uvolněte. Já jim říkám, chlapi, hlavně neblbněte, když já nejsem herec, zpěvák či poslanec a horko těžko vydělávám si na žvanec. Zdař Bůh, zdař Bůh. Ale postěžovat u Klauza si možu, jak si tam ve vládě všetci dost pomožu a jak nám furt zvedají všecky naše daně, kvotři si pak koupí velké jachty za ně. Tak jsem na tu lákavou nabídku kývnul, jen abych pendolíno v noci ještě stihnul. Oholil jsem dlouhé fusy, zhodil deku, pěstovanu 4 roky na Landeku. Zdař Bůh, zdař Bůh. Už se na Hanisa těším tam v tej Praze, i když říkají mi, že je tam moc draze, ale městu fámu vůbec nenaseru.
po vyplatu celu do batohu beru. V televizi řeknu, že už dlouho čekám, až půjdou všetci z celou politiku někam. A co my si tam v Ostravě vyděláme, u Šantala potom spolu prochlastáme. Zdař Bůh, zdař Bůh. Taky je divné, že ta paní Karolina 18 melounů přiznat byla líná. To kdybych já tak u nás v dole blbě robil, Steiger by se na mě s určitostí zlobil. Takže teď a tady na vás apeluju, že já ty kadla nikdy nikde nemaluju. Proto nemůžu mě v Praze za nic zavřít, a kdyby jo, tak přijďte jim to všetci natřit. Pevně doufám, že si mě tam nenechají, bo já bych smutkem umřel pod tým naším kraju. Zdař Bůh, zdař Bůh, zdař Bůh, tuž zdař Bůh! Protože vyhodnotíme a také budeme blahopřát za umístění a účast v literární a výtvarné soutěži Požární ochrana očima dětí. Tato soutěž je určená pro žáky mateřských a základních škol a je rozdělena na literární a výtvarnou kategorii. No a v okrese Opava, tedy v okrese, ve kterém jsme, se do této soutěže zapojilo 21 mateřských škol. No a Kyjovickou mateřskou školu mimo jiné reprezentovala Veronika Novotná z Kyjovic, která se v kategorii výtvarné činnosti umístila na krásném druhém místě. Jestli pak tady Veroniku máme. Veroniko, neboj se a pojď si užít velkou chvíli slávy s potleskem. Veronika je s doprovodem. Tak Veroniko, dobré odpoledne, jak se máš? Dobře. Vedro, že? A co jsi, ty jsi malovala nebo psala v soutěži? Malovala. A co, hasiče? Hasiče. No jako kdybych to tušil, náleží ti skutečně potlesk. My bychom chtěli poděkovat vedení základní a mateřské školy v Kyjovicích, samozřejmě paní ředitelce Blance Drostkové a učitelkám paní Simoně Havrlantové a Mirce Richtářové. Těm také náleží potlesk. No a teď blahopřání, rukoudání, odměna, krása Veronice Novotné za vzornou reprezentaci mateřské školy, cenu a diplom předává sám hejtman Moravskoslezského kraje, pan Miroslav Novák. Blahopřeju. Krásně určitě maluje, když jsi skončila druhá. A hasiči se ti líbí? Tak možná budeš tak jednou hasička. Tady v Kyjovici už je 125 let, jsou hasiči. Tak chodí potom potřebuje takové malé prcky. Tak ať se ti daří a krásné léto. Veronika poděkovala a kývla, že možná bude hasička už tím, že se jí prý hasiči líbí. Tak dalším vlastně gratulantem je ředitel územního odboru hasičského záchranného sboru Opava, pan plukovník inženýr Kamil Pastušek. Tak. A bylo to moc krásné. Výborně, rukou dáním popřáno vše nejlepší. Dalším, kdo blahopřeje, je zástupce okresní rady prevence Zdeněk Vavrečka. Děkuji za krásné umístění. Tady mají od nás menší dárek. Krásné léto. Poděkování za reprezentaci obce. Dále bude blahopřát starosta obce Kyjovice, pan Ctibor Vajda. Veronko, je to krásné umístění, děkuji všem, kteří se o to postarali taky a kteří tě vedli, takže vedoucím učitelkám. A je to krásná reprezentace naší obce, takže ti moc děkuji. Potles. A ještě poblahopřeje starosta sboru dobrovolných hasičů Kyjovice, pan Miroslav Krčmář. A předává také dáreček. Tak popřál, ať příští rok zvítězí. Druhé místo pěkné, ale první ještě lepší. Děkujeme Veronice za reprezentaci.
Tak a já ještě jednou se přihlásím do vstupu a to poděkování, které jsem řekl, bych ještě potvrdil dvěma kytičkami, které si předal ředitelce základní školy Blance Drostkové a vedoucitelce Mirce Rychtářové za krásné vedení. Děkuju. A ještě tady máte nějaké malou pozornost, takže děkujeme vám. No a teď přistoupíme k poděkování všem zúčastněným tohoto ceremoniálu, a to hejtmanovi Moravskoslezského kraje panu Miroslavu Novákovi. Děkujeme i řediteli územního odboru hasičského záchranného sboru Opava panu plukovníkovi inženýru Kamilu Pastuškovi, zástupci okresní rady prevence Zdeňku Vavrečkovi, starostovi obce Kyjovice a starostovi sboru dobrovolných hasičů z Kyjovic. Tak a na závěr máme takový bombonek tady s Verunkou připravený a chtěli bychom za to, že tady máme toho našeho hejtmana Mirka Nováka, mu popřát dnešním krásným narozeninám všechno nejlepší, ať žije až hejtman, tak všechno nejlepší. Pojď. Všechno nejlepší. Děkuji moc. Tak. Za 40 let budeš taky tak velká, ale ne tak široká, to radši ne. A my všem, kteří dostali ocenění, přejeme všechno nejhorší, aby je minulo. Děkujeme. Přejdeme k ukázce dovedností starších a mladších žáků. Jde o štafetu dvojic. Této disciplíny se zúčastní 5 závodníků, kteří mají předem určené úkoly, no a velitel štafety má za úkol oběhnout metu. Meta je tady vyznačena na asfaltovém hřišti tím modrým a zeleným terčíkem, pokud mám pravdu. No a po doběhu velitele se další 2 členové vyzbrojí připravenou hadicí a proudnicí. No a my už to budeme dále komentovat. Tak a odstartuje to hasič tělem i duší. Takže závodníci na místa, připravte se, pozor, start! A velitel běží, seč mu síly stačí, ano, oběhl metu. A po doběhu se další 2 členové vyzbrojí připravenou hadicí a proudnicí, jak jsme říkali. Hadicí musí člen štafety rozhodit na úrovni hydrantového nástavce. Druhý člen připojuje proudnici a položí ji na vyznačenou čáru. Následně oba závodníci oběhnou metu a běží do cíle. Druhá dvojice má za úkol oběhnout metu a po cestě zpět jeden z členů přeloží hadici, tak vidíte v přímém přenosu, na úrovni hydrantového nástavce, proudnici a hadici. No a druhý z dvojice má za úkol hadici smotat do úrovně hydrantového nástavce, následně s hadicí dobíhá do cíle, potlesk! Bychom rádi zmínili, než se členové družstva vymění, příběh této generace starších žáků. Generace kolem ročníku 2001, spočítáme to 2001 a kolik je 2016? 15 let. Tak začínali v kategorii mladších žáků sbírat úspěchy. Píše se rok 2010, neoficiální mistrovství České republiky v halových disciplínách Havířov, mladší žáci umístili se na 2. místě, to je krásné místo. O 2 roky později se účastnili okresní ligy mladých hasičů v Těškovicích. Mladší žáci se umístili na 1. místě. No a v celkovém hodnocení ligy mládeže se mladší žáci umístili na 2. krásném místě. No a 1.9. roku 2012 proběhla soutěž o pohár starosty Krajského sdružení mladých hasičů Trojanovice. Mladší žáci obsadili nádherné 3. místo. No a mladší žáci přešli do kategorie starších. Některé děti kvůli věku nahradili ty mladší. No a v tomto období vedli mládež Antonín Vysoudil, Antonín Dlouhý, Petra Kortová, Štěpán Kočera. Vážíme si vaši práce a patří všem velké poděkování. Tak, poděkování v podobě potlesku.
Děkujeme. No a teď je připravená další ukázka. Na místa, připravte se. Pozor, start. Probíhá totéž, co jste uviděli u dětí, ale já neumím mluvit tak rychle, abych to komentoval takzvaně v průběhu, protože než řeknu hasící háděce a proudnice, tak oni už jsou zpátky. Stejný princip, druhá dvojice vybíhá, dojde k odpojení, smotání, položení na úrovni hydrantu a návrat k družstvu. Připravit, pozor, teď! Jede. A fandíme do toho, no jedem, fandíme, tleskáme, ano, to je ono. A maják zatím, a je to tam. Připravte se. Pozor, start! A můžeme zase fandit. Do toho! Jedem, hasiči! No zkuste si to sami, jo? Čekáme na maják, který dříve, a tentokrát členové družstva, kteří se rozpojili na pravou stranu z mého pohledu. A ještě chvilka, tentokrát je díra tady datum 25. srpna roku 2014. To probíhal pohár starosty obce Kyjovice, mladší žáci a jejich premiéra. Druhé místo, starší žáci, třetí místo, no a představuje se s tímto umístěním Laura Javorská. Lauro, pojď se pochlubit s tou krásou. Blahopřejeme hasičům i Lauře, to je modní přehlídka. Poháru a hasiček. Děkujeme. Datum 11. října 2014, okresní liga mládeže Lesní Albrechtice, třetí místo a Jakub Fajkus. Zatleskáme Jakubovi za odvahu vyrazit před zraky všech diváků a divaček. Jakub se tváří, že ho to vůbec nerozhodilo. 24. ledna roku 2015 a halová soutěž v Brně a první místo Natálie Křístková. Natálie představuje pohár, který hasiči získali. Natálka se nestydí na první pohled až na ten druhý. 5. září roku 2015 a pohárová soutěž Ostrava Koblov, první místo Vanessa Krčmářová nese pohár za umístění této soutěži. Pohárová soutěž Ostrava Koblov, první místo. Potlesk patří mimo jiné i Vanese Krčmářové. A teď rok 2015 a 4. říjen, okresní liga mládeže Chvalíkovice, třetí místo prezentuje Daniel Kováč. Potlesk pro Daniela. Teď přistupujeme k těm starším, téměř dospělým, adolescentním hasičům. 21. květen letošního roku, okresní kolo dorostu kategorie střední a ocenění představuje Filip Dlouhý, třetí místo. Potlesk pro Filipa a jeho kolektiv. Medaile zvoní, to sami slyšíte, je jich hodně. Teď další datum, 23. duben
letošního roku, to je velmi nedávno, okresní liga mládeže Velké Hoštice, druhé místo a pohár za požární útok, třetí místo a ocenění představuje Rozálie Grigarová. Potlesk pro Rozálii a pro umístění našich hasičů a hasiček. A ještě jedno významné, velmi nedávné datum, 18. červen. Okresní liga mládeže Lesní Albrechtice, druhé místo a pohár za požární útok, také za druhé místo, představuje Filip Němec. A my představíme ještě další úspěchy. Týkají se celostátní postupové soutěže pro kolektivy mladších a starších žáků, tedy jde o hru Plamen. Ročník 2015 až 2016 začíná na okrskovém kole. Tady jsme se umístili na druhém postupovém místě. Co jste viděli, byl Martin Juchelka z okreskového kola hry Plamen Hlubočec druhé místo a přichází za okresní kolo hry Plamen Malé Hoštice s druhým místem Zdeněk Linard. Tak potlesk pro Zdeňka. Krajské kolo hry Plamen v disciplíně štafet dvojic s prvním místem Miroslav Štírba. Potlesk pro Miroslava Štírbu. Další potlesk bude pro Krištofa Vavrečku, který prezentuje krajské kolo hry Plamen disciplína požární útok první místo. Toho jen tak něco nerozhází na první pohled. No a ještě pohár pro mistry Moravskoslezského kraje ve hře Plamen představuje Krištof Grigar. Potlesk pro Krištofa. No a starší žáci sboru dobrovolných hasičů Kyjovice se stali mistry Moravskoslezského kraje ve hře Plamen pro rok 2015 a 16. No a krásný stříbrný pohár se stal jedním ze symbolů největšího úspěchu mládeže sboru dobrovolných hasičů. Takže děkujeme všem, kteří se na tomto skvělém výsledku podíleli, mají na něm i tu sebemenší zásluhu. A děkujeme dětem a mládeži, že mládež je na slovo děti někdy citlivá, za skvělé výkony, reprezentaci obce a sboru dobrovolných hasičů Kyjovice. Mládeži SDH Kyjovice rok 2014-2016 náleží potlesk. Obrovský úspěch, že se dostali právě na mistrovství České republiky hry Plamen. A my přejeme hodně štěstí, úspěchu a už předtím si vlastně předplácíme tou cenou, že vyhrajou. Gratulujeme k účasti. Předáváme malý úplateček. A po předání dortu dojde ještě ke slavnostnímu slibu závodníků. Je takový skutečně výměný obchod. Dostanou dort a slíbí, že vyhrajou. A my to potom budeme mapovat, jestli k tomu skutečně došlo. A kdyby ne, tak ten dort už se nebude dát vrátit, takže spíš budeme držet palce. No a jeden ze závodníků přečte slib a tím... Na mistrovství České republiky Plamen budu vzorně reprezentovat obec Kyjovice a sbor dobrovolných hasičů. Necháme na mistrovství všechno svoje síly, schopnosti, dovednosti, které jsme se naučili. Budeme vystupovat jako jeden tým, případným neúspěchem se necháme rozhodit, budeme respektovat rozhodnutí rozhodčích. Budeme pamatovat na slušné vychování, pokornu, skromnost.
S radostí a se ctí budeme nosit červený dres s bílými plameny, budeme hrdí na to, odkud pocházíme a že máme možnost jako jediní reprezentovat Moravskoslezský kraj. Otevřeli vlastně dveře a nyní budou stříhat ještě jednou ten Bčkový sloupek. A vlastně budou odstraňovat celou pravou stranu toho auta. Oboje dveře a je celý sloupek. Tak a zase vidíme, že velitel zasahu chystá pateřovou desku, na kterou se budou pokládat ti zranění, aby se mohli vytáhnout z auta. Teď vidíme zase, že hasiči odstříhli Bčkový sloupek a dveře. Odstraní si dveře a odnesou si je někde bokem, aby měli místo kolem sebe. Zase velitel zasahu nebo někdo z hasičů zakryje ostré hrany a budou pokračovat tím, že už budou vyprošťovat osobu, jestli se nemýlím. Tak udělají si tam co nejvíce místa. Celý ten zasah si vlastně, nebo celý, většinu toho zasahu si řídí ten zdravotník v tom autě, s tím, že on se stará o ty zraněné a on vlastně po dohodě s velitelem zasahu vlastně určí tu metodu, jakým způsobem se budou vyprošťovat z toho vozidla. Nyní vidíme, že byla sedačka sklopena dolů a mírně osoba podzvenuta na pateřovou desku. Ní se bude posunovat směrem nahoru a budou hasiči prvně vyprošťovat dámu z auta a poté přijde na řadu řidič. Takže jak vidím, řidič asi umřel. Či vlastně jenom přenesou nebo transportují osobu v záchranné službě a záchranná služba už si... Záchranná služba. A nyní vidíme, jak se bude vyprošťovat druhá osoba, která půjde tak samým způsobem, jak ta první.
Vlastně sedačka bude přemístěn na pateřovou desku a pomocí pateřové desky bude vytáhnut ven. Dále vidíme, jak velitel zasahu komunikuje nebo stará se o postiženou osobu a zbylí tři hasiči se starají o vyproštění řidiče. Ještě jedna doplňovací informace, kdyby náhodou hasiči byli na místě sami 10-15 minutek a nebyla na místě záchranná služba, samozřejmě se o zraněnou osobu nebo o zraněné osoby se budou starat hasiči, tak jak vidíme vpravo, po mojí pravé ruce, kdy velitel zasahu se vlastně stará o postiženou osobu, pořád, jestli není bezvědomý, tak pořád s ní komunikuje, dávají vlastně tu první pomoc, kontrolují životní funkce a dále se o ní stará. Teď vidíme, jak systém IFEX 3000, je to impulzní systém, který vystřelí hasici na plň přímo do ohně vysokou rychlostí během několika málo milisekund pod tlakem 25 barů. Je to taková vodní brokovnice. Takže počkáme, kluky, než tady pobalí svoje náčiní. Mate se připraví, bude vypadat jak z filmu Krotitelé duchu. Matěj dá hašení systémem IFEX 3000. Nezlekněte se, malé děti, je to opravdu rána. Vyhodil nám komplet celou dýmovnici ven. Vidíte, že to jsou opravdu rány. Je schopný tímto systémem ustřelit také plamen. Ještě jednou, Matěj? Dobře. Stačí. Takže to tolik ukázka IFEXu 3000 a Matěj vysoudil. A já děkuji veliteli výjezdové jednotky Skijovice Romanu Vavrečkovi za odborný komentář. Ano, a slavnostní salvy do vzduchu. Provedení Matěj vysoudila. Už za chvíli vystoupí zpěvačka Markéta Konovičková, ale ještě předtím tady můžete vidět krátké divadelní představení hasičských veteránů z Kyjovice Těškovic. Uvidíte kompletní ukázku. Thank you.
ještě. OK. Kilová zátěž na prsou. Představte si pytel cementu, teď už dva, protože pytle cementu se ze zdravotních důvodů dělají jenom po 25 kg balení. Tak a pozor. Stojí spatný. Jan Jilevský to vydržel. Ale to také není všechno. Protože jeho asistent se do té desky pokusí praštit, udařit vší silou.
ještě víc. A ještě víc. Padalo to dost napínavě. Jan Jilevský bez drobinky úrazu. Yeah.
hlavně si moc dobře nevedou. Zkouvej smrti, ať je nevidějí, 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 nevidějí. A tu dej mráz. Tak vezmem vidle. Když něco nejde, co na to sejde, máme čas. Tak jenom OK. Když se u nás kazvy pojde OK. Vše mě tam. Ze studia Letspo z Opavy. Připravený
kdo proti nám láme si vás. My máme silný naše a to